Takže čus lidi, dneska si zahrajeme custom mapu. Takže vítejte mém dalším let's play. No hele, hned jsem začal hrát a už jsem tady našel bulk a tajnou komoru. No hurá. Jak hloupý, jako víc schovat za obraz. No počkat, ale já nevím, co myslíš. Tady něco. Teď si zahrajeme malou hru. Jak jsi si jistě všiml, tenhle místnost nemá dveře. Musí se odsud nějak dostat a možná se zachrání život. Samozřejmě. Jdeme do postele. Postele nic není. Nic není. Tady nic není. Tady jaký nic není, super. Taky nic není. A to nejde. A už to nejde otevřít. Tady je něco. Zdravý rozum v pořádku, zase divím. No do prdele. Co to je tady? Dobře, nic. Dobře, já jsem se vůbec nelek ničeho. Pohnout pákou. Pokud to je nějaká páka, samozřejmě. Jeee, spadla mu hlava. Debil. To nebo. Budeme si hrát hlavičkou. Pojď to čvapka. Tak. Radši zabouchneme dveře. No jo, Mare, to má nějak blbě udělaný. Já mu schodil na všechny. No dobře. To se nám jde. Co je zde? Počkat, zde jsem se užíval. Jdeme se nahnout do postele. Tak nejdeme, no. A co furt je tady? Mluvili o nějaký páčce? Páčce? Tohle páčka není. To teda není páčka. Takže nic. Tohle je taky furt nic. Taky nic. Obraz nic. Tady je masa. Ježiš Maria. Tak. Ale jak jsem chytrý. Od jaký s... Ale. Vy jste hodný. Ne. Něco mi pak. A. Takže dobrý, no. Tak jsem se ničeho. Dobrý, ničeho jsem se nalé. Ničeho. Strašidelný to vůbec není. Samozřejmě. Jsem se na ně podívat. Dik, dik. A už tam není.
Super. Kurá, tady něco bylo. Co tady bylo? Bože, konec závodu, co mám dělat? Musím něco podle mě vyrobit, ale co? Nechápu. Nechápu. Ale to všechno si musí někam vypasovat. To bude asi ono. Tady to na to. No. Můj. Tohle to mi přestává bavit. Já se spíš půjdu za tou zrůdou a nic jí řeknu. Ať jde spát. Samozřejmě. Nic nejde. Počkej, to musím něco dát. Kde to dám? Tohle. Konec randy. Musím něco být, co se do toho dá narvat. To někde bylo, ale jsem to zahodil. Kurvině, prýme se. Schodí. Já urval rýška! Dobře, neurval. To je přece jedna sranda. Kurvňa, ještě někdo musí být. Aha. Jak divně udělaný tak z kůrky. A to nám přece vadit nemusí.
A už na to kakám, já jdu. Je tam někdo? Asi jo. Aha, já si něčeho nesmím bát. Dobrý. Radši jako vždycky dobře. Řekněme, že tady ty nože byly zbytečné. Hledeme se. Takže zombíka můžu přetáhnout páčidlem, to se hodí. V pořádku. Aha, popil jsem. Kurvy, já se lek. To je vrub. Ne, mi to nejde, vařu guláš. To nikdo nemůže vařit. Škoda. Nic, nic. A samozřejmě nic. No tak. Člověk nemůže ani sednout. Ale podívejme, nečekal jsem, že se tu objevíš tak brzy. Další vodítko k tvému přežití je zamčené opět ve skříni. Bohužel se klíč ztratil a v jednom zbrnění v tomhle půdnu musíš najít způsob, jak z něj dostat a přiblížit se tak k své svobodě. V jednom zbrnění? Podlíme se. Na udáry. Podlíme se. Další. A helleme se, víte. Na mě. Tak jak přece. Takže tam zase si opejkat na to. Počkat. A to rozbil. Se vůbec nevím, co se otevřelo, ale když. Tady zase dáme víc. Nejsou naštvaný. Prdeme se. Se hodí. A úplně se dá. Ne. Takže ty tam. Jo, to je ta skříň, jak oni mluvili. Se vidíme. A už vidíme. Hledeme se. Druhá. Zase nějaký bafák, ne? Ne, jestli se to bude zase důdů. Ale moc se vypadá, že by měla míru vyrovné sklony. Jdeme si tam podívat. Bude určitě nějaký kamarád. Co prosím,
jednou zbraní. Oj. To je nějaký určitě fakt. Východ. Tohle to bude určitě nějaký PMK. Ne, já tam nejdu. Ty vole, se totálně bojím. Tak mám jako zjistit, jak je to nějaký mrňový. Ale to je totálně... Já se budem tam... Co určitě něco proměnit. Aaaaaah! Stop, co? No... No, dobře. Kladivo! Pro... A proč to nemůžu použít? No, už nemají všichni hlavy, jo. Jakým brním, jo, já jsem na to vždycky. Dobře, k čemu jako mám použít kladivo? Jdu to do prha, já... Mě muče. Dobře, tady nic není, raky. Když to mám použít na ty helmy. Právě, to mi říkali. Brnění. Sorry kluci, je mi to trapný, ale... Musím vám udělat gynekologickou kontrolu. Takže to znamená, že je zepředu. Ombry. Pořádku. Též pořádku. Pořádku. Mějte se vám na ty gynekologický kontrolu trošku starou. Pardon. Oni se lidi, příště se uvidíme.